Zdravím vás, rád bych zde vytvořil videonávod, jak instalovat software pro CNC zařízení od Cybertronic. Nejprve je nutné uvědomit si, jestli využíváme paralelní port LPT1, anebo váš stroj disponuje ethernetovým rozhraním a je připojený k síťové kartě. Pokud používáte paralelní port, což většinou jsou pouze řezačky polystyrénu, tak je nutné zjistit, jaká je adresace vašeho paralelního portu. To zjistíme kliknutím na tento počítač. Pravým tlačítkem myši vybereme vlastnosti hardwareu, najdeme správce zařízení a ve správci zařízení najdeme porty COM a LPT, rozklikneme a port tiskárny LPT, rozklikneme. A zde podrobnosti prostředky je zde adresa rozsah. A tuhletu adresu si poznačte 03BC. Ta adresa může být různá. Každý počítač má jinou adresaci paralelního portu. Pokud váš stroj disponuje ethernetovým rozhraním, tak je nutné v síťových nastaveních nastavit pevnou IP adresu. Takže zvolíme místa v síti, najdeme, klikneme pravým tlačítkem myši na místa síti, vybereme vlastnosti. Zde je připojení k místní síti, klikneme pravým tlačítkem, vybereme vlastnosti. Zde je úplně dole protokol sítě internet TCP IP. Máme vlastnosti. A standardně bývá zaškrklé první políčko získávat adresu IP ze serveru DHCP automaticky. To je, že vašemu počítači nebo vašemu zařízení je IP adresa od routeru přidělována automaticky. Tím, že vlastně není připojený váš počítač vlastně k routeru přímo přes ethernetovou síť, nebo přes LAN, přes kabel, je připojený ke stroji, vlastně k CNC stroji, tak je nutné zvolit použít následující IP adresu, takže zaškrtneme druhé políčko, a IP adresa musí být zapsána 10, 9, 9, 8 a dole 255 000. Potvrdíme, všechno uložíme, nastavení. Restartovat počítač není obvykle nutné v tomto případě. Nyní se můžeme pustit do samotné instalace softwaru Mach. Takže instal CNC, to je vlastně složka, která obvykle bývá dodána vlastně k CNC stroji, může být pojmenovaná různě. Takže otevřeme složku s programama a zde si najdeme složku se instalátorem Mach 3 Full, takže plná verze. Rozklikneme, zde zvolíme exe soubor Machu, spustíme instalátor dvojklikem. Tady jednoduchým Next, ano, souhlasíme s licenčními podmínkami. Další, zde se vybírá místo instalace, nechal by defaultně CL Mach 3. Další, pokud používáme řezačku polystyren, tak vybereme LazyCam. Pokud používáme pouze plasma router nebo frézovací router, LazyCam nemusí být zaškrklý, ale není na škodu ho zaškrknout a doinstalovat ho tam. Dáme další, další, další. Tímto probíhá instalace řídícího softwaru Mach 3. Nyní požaduje software Mach 3 instalaci LazyCamu. Takže pokud ten LazyCam není zaškrklý, tahle ta akce se přeskočí. Teď mě píše, že LazyCam již mám instalovaný, protože už i Mach jsem instaloval v předešlých dnech. Takže se pouze zaškrkává tlačítko další, další, až se software nainstaluje, já ho tady instalaci zruším. A nyní Mach potřebuje instalovat paralelní port.
Ten můžeme nainstalovat. A nyní instalátor Machu je ukončen. Ukončíme. Tento okamžik je Mach 3 plně nainstalován. Zde to vidět i na ploše nám přibyly nové okna, které, nové ikony, které můžeme smazat. Nám postačí pouze Mach 3 loader, který po otevření spustí vlastně jakési okno s výběrem profilů, kde jsou profily jednotlivých strojů. Já zde jich mám více, protože už se udělalo několik z různých strojů a každý zákazník nebo respektive každý typ stroje má svůj vlastní profil. Takže pokud vy dostanete svoji instalační složku, tak v té složce určitě máte i profil k vašemu stroji, takže je nutné najít si, kde se Mach 3 nainstaloval, takže otevřeme si průzkumník. A to byl tento počítač na C-čku Mach 3 a do této složky nakopírujeme tyhle ty údaje. Bitmaps, dáme kopírovat, zde vložit. On se nás zeptá, jestli chceme složku přepsat, tak dáme ano ovšem. Přepíšeme. Dále. Mach 3 Full je složka s licencí, takže kopírovat, vložit, ano, přepsat. Dále. Složka plugins, kopírovat, vložit, ano, ovšem přepsat. No a nyní zde se nahrávají zmíněné profily, takže podle toho, jestli máme plasma router a nemáme řezačku polystyrénu. Já si vyberu řezačku polystyrénu, kde si zvolím, jakou řezačku polystyrénu využívám. Takže dejme tomu třeba malou verzi řezačky polystyrénu Alpha Cutter T1250. Takže dáme kopírovat profil, vložit, přepsat. Pokud máte instalátor nový, tak zřejmě profil přepisovat nebudete, protože tyhle ty profily už tam nebudou. Já tím, že už Mach jsem měl předtím nainstalovaný, tak vlastně už tam všechny profily jsem měl už z minulosti. Potom je důležité ještě nakopírovat do zdrojové složky CMach 3 taky Alpha Cutter T2100 set, což je nastavení spíše jakoby screen, jak má vypadat celý program. Takže dáme kopírovat, vložit, přepsat. Tenhle ten screen to je vlastně jakési rozložení tlačítek, popis tlačítek. Je to vlastně přímo jenom určené funkce pro řezačku polystyrénu. Tento okamžik by to bylo všechno, co se týká řezačky polystyrénu. Nyní si můžeme spustit samotný program Mach 3, takže zvolíme Mach 3 Loader. Tím, že jsme si tam nahráli profil Alpha Cutter T1250, tak si zvolíme pouze tenhle ten profil a otevřeme si jej. Tento okamžik nám vyskočí jakási hláška, kde se nás ptá Mach 3, jestli chceme používat normální paralelní port, anebo jestli používáme Ethernetové rozhraní ESV10FB2. Takže pokud máte paralelní port, tak si zvolíme normální paralelní port a můžeme zaškrknout, aby už se nás dále neptal a dáme OK. Pokud používáme Ethernetové rozhraní, tak si zvolíme Ethernetové rozhraní, takže ESSV10FB2, dáme OK. Případně můžeme opět zaškrtnout, ať se nás dále neptá, tohle to nemusíme stále vyplňovat.
tento okamžik program navazuje komunikaci přes Ethernetový port. Já tím, že stroj nemám připojen, tak mi vyhodil chybu. V tento okamžik by se vám program spojil se strojem, chybu by vám nevyhodil. Já tohle to stornuji, protože stroj zde po ruce nemám. Tak, tohle to je celý řídící program. Celý řídící program pro řezačku polystyrénu připojenou na Ethernetovém portu. Zde v plugin control jde vidět, že máme nainstalovanou vlastně jakousi podporu Ethernetového rozhraní. Je to vlastně přídavná deska, která nahrazuje nebo emuluje paralelní port, pokud váš počítač paralelní port nemá. Zde bych jenom krátce v kodce rychle popsat základní funkce tohoto programu. Takže tlačítko Start logicky nám spustí řezací program. Tlačítko Stop řezací program končí. Pokud zmáčkneme tlačítko Pauzu, již když je program v provozu a stroj řeže, tak proběhne úkon, teda část programu řezacího, stroj se nezastaví okamžitě a pak se zastaví. Tento okamžik je možné dát reverzní chod a stroj se nám spustí od zadu až na začátek. A u řezačky polystyrenu je to, dá se říct, nevyužitelné. Nevím, v jaké aplikaci by přesně reverzní chod šel u řezačky polystyrenu využít. A tlačítko vynulovat osu X a vynulovat osu Y slouží k nastavení počátku, kde má stroj začít řezat. Jo. Když mám stroj odresetovaný, tak lze vlastně vynulovat. Stroj je defaultně po zapnutí programu zaresetovaný, tudíž s ním pomocí šipek nelze vůbec hýbat, je proto je nutné tlačítko odresetovat. Tak, zde se vybírá tlačítkem otevřít G-kód, si vyberete, jaký G-kód máte už vyexportovaný z LazyCamu. Dáte mu nějaké logo. Tohle to mám vyexportované logo z LazyCamu. Upravit G-kód používáte u řezačky polystyrénu. Když vyexportujete čistý G-kód, tak zde nemáte uvedené hodnoty M3, M7, F600, může být klidně radši F1000 a S1000. Tyhle ty čtyři hodnoty M3, M7, F1000, S1000 zadáváte do programu vždycky. A je jedno, jestli ho zadáte hnedka jako první řádek, třeba když tady výjmu, odložíte ho zde na začátek. Je prostě nutný, aby byl v hlavičce, je to vlastně jakási sekvence, která vám spouští ventilátor, drát a ruší jakési softwarové omezení rychlosti posuvu a výkonu drátu. Zavřem, on se zeptá, jestli chceme změny uložit, ano, změny se uložijou a G-kód se nám znovu načte. Zde tlačítko zavřít G-kód slouží k zavření celého programu. Začátek G-kódu slouží k tomu, že pokud vám program běží, nachází se, dejme tomu někde v polovině, z nějakého důvodu se vám stroj zastaví, praskne vám struna, dáte novou strunu, dáte nový polystyren a musíte kód jakoby přetočit, takže dáte začátek G-kódu, aby začal opět na začátku, abyste mohli dát tlačítko Start. Rychlost posuvu se šteluje tady tímhletím rolovacím tím si posuvníkem, stejně tak výkon drátu se šteluje zde. U velkých řezaček polystyrénu výkon drátu se pohybuje obvykle nad polovinou. U malých řezaček polystyrénu je ta regulace trošku obtížná z důvodu krátkého drátu a velkého výkonu zdroje. Je lepší používat odporový drát s větším odporem na metr, odhadem tak nejlépe možná 20 ohmů na metr, tak aby bylo možné nastavit výkon ve vyšších úrovních než v pár procentách někde na začátku. Zde je ruční vypínání zapínání ventilátoru, který slouží k ani tak chlazení drátu, ale jakémusi dochlazení polystyrénu a tím zvýraznění hran při řezání. Zde je tlačítko G-code info, slouží k jakémusi hrubému popisu přidávaných
zkratek, jako je S1000, F400 nebo F1000, M7, M3, co to vlastně je, k čemu to slouží v tom programu. V tomto okamžiku základní práce s celým programem by byly asi v kostce popsány.